Také letos v létě se na společném kempu sešli brankáři mládežnických reprezentačních výběrů. Na zimním stadionu v Třemošné si mohli svoje dovednosti letos vylepšovat i s bývalou hvězdou NHL, mistrem světa z let 2005 a 2010 Tomášem Vokounem. Perfektní soustředění. Já dokonce, když jsem sem jel, tak jsem úplně měl stejný pocity, jak když mě otec vez, takže je to paráda. Já jsem na tohle strašně rád vzpomínám a jednu věc, tady ty kluci spoustu skvělých informací a hlavně zážitky na celý život budou na to vzpomínat. Já na to dneska vzpomínám s klukama, s mýma jakoby věkovýma kategoriemi a skvělý zážitky tady z těch soustředění. Je to výborná zkušenost, hlavně beru ho tak, že když bylo mistrovství v roce 2010 a vyhráli ho, tak jsem na něj koukal s otevřenou pusou, takže k němu docela vzhlížím a jsem rád, že je tady. Největší změna je asi, že jsme to rozdělili na dva turnusy a ten první jsme se soustředili na kategorii U16 hlavně, kde jsme pozvali 24 golmanů z celé republiky, který jsme pečlivě vybírali během roku na jednodenních kempech a olympiádách. A teďka je ten druhý turnus, kdy jsou vlastně golmani ze 17 až 20. Tady je to o detailech a je léto, takže se pracuje na tom, že nové věci, které třeba branka se snaží nějakým způsobem dostat do té svojí hry, opakování. Tady je to spíš z hlediska tohodle, no. Bylo to tam o třeba reagování, co dostane prostě zásah kotoučem a takovýhle věci, no. Jako tady je to opravdu pro ty kluky, aby třeba některé věci, které jsou pro ně nové, aby si je vyzkoušeli, aby si je vzali do toho klubu a tam na nich mohli pracovat, jo. Protože tady je spousta výborných trenérů, který opravdu shromažují informace ze všech koutů světa, ať je to z Finska, Ameriky, Švédska, takže těch informací je spousta. Teďka je to trošku i na těch klukách, aby si každý z nich vybral a nějakým způsobem si připravil to, kdo je a co pro jemu bude vyhovovat, nebude vyhovovat a nějakým způsobem si to vložili do toho svého takového repertoáru. No, tak on nám hlavně říká, ať nevylítáváme tolik z branky a osobně mě říká, ať víc zrychlím, ať do toho trošku šlápu. Všechny tady ty kempy, jakož je předsezónní kemp, a tak je samozřejmě těžký rychle někoho předělávat. Takže my se snažíme ty golmany zapracovat a pracovat spíš na herních situacích, zapracování do živelnosti, aby ty golmany se jakoby zvykli a připravili se na tu sezónu. I pro Tomáše Vokouna je účast na podobném kempu přínosná. Spoustu informací, které načerpá od českých trenérů, pak využívá při tréninku golmanů na Floridě. Já jsem získal spoustu informací, který určitě se budu snažit využít. Jo. Spousta zkušených kluků, který tady buď hráli dlouho, nebo jsou to trenéři, kteří jsou progresivní, jezdí po světě a učí se nové věci, takže já samozřejmě vždycky se rád něco přiučím a v konečném stádiu je to pro nás jako pro trenéry je to o těch hráčích, aby jsme ty zkušenosti předávali těm hráčům a pomohli jim na té cestě, prostě aby ta jejich cesta tím okem byla úspěšnější a aby dokázali maximálně zužitkovat ten talent, který mají. A tady pro mě je to takový požitek, že tady je spousta kluků, který ten talent mají a dobře se s nima pracuje a ten hokej milujou. Při absenci Lukáše Dostála, který kvůli nabitému programu dostal volno, byl největší hvězdou kempu Jakub Škarek, letos draftovaný týmem New York Islanders ve třetím kole. Byl jsem rád, že to na mě takhle přišlo, takhle řada, že se mě vybrali Islanders. A pak to byl obrovský pocit štěstí, radost a zároveň závazek další práci. Další zajímavosti z draftu a také z nováčkovského kempu prozradí Jakub Škarek v další reportáži, kterou připravujeme. Brankářský kemp to nejsou samozřejmě jen tréninky na ledě, hodně se pracuje i na suchu. Letos si brankáři mohli užít i víc zábavy. Já si myslím, že letos po dlouhé době jsme šli i do forem her, posilování hrou a to všechno máme superové cviky baterie díky 3DFA, kdy prostě v rámci svazové spolupráce vznikají tyto takové, řeknu, úpolové hry. No, člověk si myslí, že to je sranda, že ti kluci se u toho smějí, ale v neposlední řadě posilují celé tělo. Takže na tuto maličko jsme samozřejmě nezapomněli a zapojili jsme to i letos, aby ti kluci to neměli jenom s nějakou gumou v ruce, s balančními podložkami, ale třeba aby byli jako parťáci i na té suché na hřišti spolu a pomáhali si jeden druhému.
Tomáš Vokoun, který samozřejmě má co předávat, slíbil, že přijede i příští rok. Dál by měl spolupracovat se svazovými trenéry. Určitě to nebyla poslední z akcí, protože stejně i v loňském roce, tak i letošní bude pro mě, využil jsem tu nabídku, odlítám jen celý 10 dní za Tomášem na 6 týdnů. Znamená, budeme spolu dále spolupracovat, budeme i dokonce hodnotit tyto materiály, ten výstup si s tou uděláme spolu, protože Tomáš samozřejmě i tady k nám, trenérům, promlouval určitým způsobem do duše a předal další informace, které jsou i pro nás inovativní novinkou. Takže já doufám, že to pro mě bylo obohacení, třeba i posun do jeho budoucí trenérské kariéry a to, co máme jako poslední nějaké ty zprávy, že se určitě příští rok rád vrátí, ať to budou tadyto formy, třeba týdenní nebo jednodenní akce. Věřím na dlouhodobou spolupráci tady s osobou Tomáše Vokouna.